Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak si můžete změnit heslo od hotspotu na Androidu. Jako první si otevřeme nastavení systému. Když budeme v nastavení systému, tak přejdeme do sekce mobilní síť. V této sekci vybereme osobní hotspot. Klikneme tady na heslo, zadáme tady nové heslo a klikneme na OK a následně se nám změní heslo. To jsme si tedy ukázali, jak si můžete změnit heslo pro hotspot. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz, tak ho napište do komentáře. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.